jeho majitel a pilot je Holger Nietzsche. Je Holger Nietzsche z Německa. Předloha letovnu model, který má akrobatický model, který má takzvanou vektorizaci tahu. To si můžete všimnout, že ta tryska vzadu výsrpní je se hýbe stejně jako jeho ovládací kloky. To samozřejmě pomáhá jeho obratnosti tomu letounu a ve spojení velice obratný. A předlohou toho modelu, jak jsem říkal, je letoun Eurofighter Typhoon. A to mám v předloze samozřejmě také něco řeknout. Eurofighter Typhoon je dvoumotorový víceúčelový letoun s delta křídlem a krátkými plochami. Navržený a postavený konzorciem společnosti Alena Aeronautica, Green System a EAD. Eurofighter. Hlavním zákazníkem pro tento projekt samozřejmě bylo NATO. A vývoj tohoto letadla začal v roce 1983, kdy se spojili Itálie, Německo, Francie, Anglie a Španělsko. Ten systém jeho výsledky. Na letu bylo hlavně schopnost letu a přistání na krátké dráze a schopnost vést spolu mimo vizuální vzdálenost. V roce 1984 se Francie chtěla ujmout vedoucí úlohy při realizaci projektu, protože v jejím zájmu byly určité změny v konstrukci toho letounu. A předložila požadavek sponzorovat letadlo tak, že bylo možné jeho nasazení na letadlový trůj, protože původní projekci nepřijde. Ale jelikož se Francie nedokázala vlastně dohodnout s dalšími vlastně účastníky toho vývoje, tak to došlo až tak daleko, že v roce 1985 se Francie, ano, a zde vidíme plochový vrtku, to všechno nám umožňuje dostat za přetahu. Odstoupila z projektu a samozřejmě ty poznatky z toho vývoje si ponechala a začala pracovat na svém stroji. Stroj, který z toho vznikl, byl na francouzské straně, je Dassault Rafale, kde je zároveň podobný tomu, tady funguje kulatější, odlehčí, ale je to podobná koncepce. A jde o to, že Francie je hlavně provozuje z letadlový služby. A ostatní vlastně účastníci Itálie, Německo, Anglie, Španělsko, tak jejich práce vlastně vykrystalizovala naopak tady tento první let toho prototypu se konal v roce 1994. A v roce 1998 je předvádění ve Frankfurtu oficiálně letadlo dostalo jméno Eurofighter. Jinak veřejnosti by to mělo představit. To rozšířeného letounu je jedna kvůli. Maximální letová motor se 23 až hodně. Téměř 3000, dostup skoro 20 km. A
stoupavost, tady mám 315 metrů za sekundu. Udělal jsem záznamy teda, že to bylo skutečně, které ten přední směřená výkony, přemotorované výkony tohoto modelu. Myslím si, že výkonný sportovní model na základě další ztrátu potomka, máme tady holčičku, Nikolka Vodíšková, Nikolka Vodíšková, tady pláče, hledá rodiče. Tak opět tatínko je nějaké, co ztratila, tady tatínci dneska vedou. Takže tady u nás v domečku Nikolka Vodíšková hledá svého tatínka. Slovás máme dost, takže prosíme tatínka, aby se dostavil pro Nikolku. Pana Holgera Ničeho s jeho Eurofighterem. K tomu letoru se zapomněl říct, že je poháněný, je to